Dne 29. října proběhla v Liberci imatrikulace studentů Dětské univerzity. Její součástí byla přednáška paní doktorky Dany Drábové. Již po šesté Dětskou univerzitu otevírá Technická univerzita v Liberci. Přihlásit se mohou děti z prvního a druhého stupně, ale i ze středních škol. Univerzita nabízí mnoho oborů, ve kterých děti mohou rozvinout své znalosti. My se snažíme kopírovat nabídku oborů, které studují naši studenti na vysoké škole, to znamená podle fakult. Jsou to technické přírodovědné obory směrované na strojírenství, elektrotechniku, robotiku, programování, přírodovědné obory zaměřené na biomedicínu, mikrobiologii, chemii, nanomateriály. Je to velký kus práce, na kterém se podílí spousta lidí už řadu let a bez toho fandovství by to nevzniklo a myslím si, že je to opravdu záslužné z toho pohledu přitažení mladých, nebo dokonce i těch hodně malých, k technickým a přírodovědným oborům. Protože dneska je taková trošku tendence, tím spíš možná i někdy strašit. Dana Drábová představila mladým vědcům elektřinu, energii a elektrárny formou přednášky. Celý dopolední program byl velmi pestrý. Děti si poslechly přednášku, skládly pokusy a mohly vyhrát v tombole i hodnotné ceny. Proč se přihlásil na Dětskou univerzitu? Protože mě to baví a jsem s taťkou doma zapojoval, protože jsme měli rekonstrukci. Protože myslím, že to bude legrace a bude mě to bavit. Chtěla jsem se totiž dozvědět víc. Protože mě zajímala elektrotechnika. Já jsem byl v létě na Dětské univerzitě a hrozně mě to bavilo, tak jsem se přihlásila. Viktorie Růžičková, Dětská televize Liberec.